krásné erotické odpoledne. Jsem sexkoučka Gaja a se mnou je tu opět Jana, kolegyně. Dobré odpoledne. No a my pro vás máme několik novinek, co jsme pro vás připravili nového u nás na stránkách sexcoachingu. Také se podíváme na vaše dotazy, které chodí k nám do poradny a nakonec zase přijde nějaká ta pozvánka na akce, které pro vás chystáme v říjnu. Tak co máme nového? No, nového, to budete koukat. A doufám, že budete koukat, protože jsme zpracovali přednášku, kterou jsem měla v rámci konference Umění být ženou v Bratislavě. To byla vlastně přednáška pro zhruba 300 žen na téma silné stránky ženské sexuality. Rozdíly mezi mužskou a ženskou sexualitou. Tak, ty jsi poslouchala, viď, celou přednášku. Jaká tam byla atmosféra? Byla tam úžasná atmosféra a to slovenský publikum mělo taky svoje silné stránky. No a hlavně já si myslím, že ta přednáška není jenom pro ženy, i když je tam spousta vědeckých faktů o ženské sexualitě, můžete se na ní podívat i s partnery a trošičku líp porozumět tomu, jak se vlastně liší prožívání erotiky a vzrušení v mužském a ženském těle a možná si třeba na základě toho udělat i nějaké domácí cvičení. A určitě je to takový první krok pro ty, kteří se stydí, bojí přijít už na nějaký první seminář, na první kurz, nevědí, co úplně čekat, tak tam se právě můžete dozvědět o tom, jak Gaja učí, a jak může vypadat takový čas, víkend strávený s ní. A takže šup do toho. A my pro vás v tuhle chvíli máme nabídku. Celý ten záznam konference na téma silné stránky ženské sexuality budete mít po dobu následujícího měsíce října za speciální zvýhodněnou cenu. Čili neváhejte, může to být možná i dobrý vánoční dárek. A teď už k našemu dotazu, který nám přišel do naší poradny. E-mailové schránky poradna@scacademy.com. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat. Se sexem jako takovým problém nemáme, ale z mojí strany, kdybych měla začít já, tak to nedokážu. Nevím, jestli je to strach anebo stud. Přijde mi to divné a nevím, co mám dělat. Každý v okolí i on mi říká, že ho mám jen začít hladit, líbat, laskat, ale mně to přijde divné a skoro až odpudivé. Pokaždé jsem měla muže, který začínal, možná proto to neumím. Chtěla bych se naučit, jak se nebát a začít také sama, pokud chci sex. Můžete mi s tím jako sex coach nějak pomoct, nebo mě to přímo naučit? Nechci jiného chlapa, ani nechci, aby si on našel někoho jiného, jen kvůli tomu, že já nechci začít. Tak co poradíme radce? No, Radko, tohle je stereotyp, který vlastně vychází z toho, co do vás možná projektovala vaše rodina v rámci výchovy. Máte někde nastavené, že takhle se slušná holčička chová a kdyby začala dělat věci, které po vás třeba váš partner chce v tuhle chvíli, tak už je tam určitý strach z toho, že by mě mohli odsoudit lidé, na kterých mi nejvíc záleží, ty, kteří jsou mi vlastně nejbližší. No, my se o těchto stereotypech docela bavíme, že jo, i o té zátěži, kterou si neseme z dětství, z výchovy, o těch dogmatech, že jo, jak to říká vždycky dogmata, která jsou vlastně taková hodně spletitá a nutí nás se bát překonat určitou hranici, které říkáme komfortní zóna, protože když ji překonáváme, tak se vlastně dostáváme za hranici studu, že jo, tam někde jako kdyby, když procházíme tou zónou toho studu, tou šedou zónou trošku od nikud nikam, nevíme, jak to dopadne, tak se všichni potýkáme, že jo, s těmi pocity, které... Už to není normální, jasně. Už je nám trapně. No, přesně tak, je to nepřirozené, že jo. Často se připadáme v lepším případě jako hlupák. A my na to děláme na seminářích takové cvičení, kterému vyloženě říkáme trapno cvičení. Jo? To je jednoduchá formulka na to, jak si vlastně udělat z takovéhle situace trošku legraci, trošku to vzít s nadsázkou, vzít jako cíl toho cvičení, to, že se... Cítit se trapně. Přesně. Čím dřív se začnete cítit trapně, tím dříve máte splněné cvičení, to je v pořádku. No a potom se možná začnete soustředit na ty věci, které jsou tam opravdu důležité a zdali se vám opravdu daří iniciovat některé
třeba situace nebo pobídky pro toho partnera, které by jeho třeba zase potěšily. No. Že pokud se trapně necítíte, tak se prostě nemůžete nic naučit. Ta zóna k učení tam není. A to my probíráme na kurzech, ale ty to určitě probíráš samozřejmě s klientkama i na individuálním coachingu. Mm-hmm. No tam je trošičku víc prostoru s tím si ty situace konkrétně nacvičit, to máš pravdu. Je určitě fajn, my děláme něco, čemu říkáme hraní rolí, takže třeba jako coach můžu třeba být v roli toho partnera a nemyslím tím opravdu nějak jako intimně, spíš myslím tu situaci. Teď třeba zkuste mě říct jako vašemu partnerovi to a to, nebo zkusme se podívat třeba na nějaká videa, třeba na nějaké vzory, jo, to můžou být i jakoby postavy, jo, z nějakých filmů, které nás můžou inspirovat. Ty ženy vyzkouší jakoby na nečisto, by ta trapno situace nenastala až doma. Přesně. A no, ona může nastat, jo, ale vlastně na to, že nastane, se ty ženy na tom sezení připraví trošku, jo, to je to důležité, co tam je. Dokonce děláme někdy na našem kurzu, že umění potěšit muže, kromě spousty jiných cvičení, i cvičení taneček kolem židle, který právě taky... Sexy taneček. No, ale ono to právě někdy se to zvrtne v trapno cvičení. A vlastně víme, když to vědí oba dva partneři, jo, i my třeba na tom kurzu víme, že když to holce to zvrtne do téhle roviny, takže je to holkám v pořádku. To většinou velmi jde. A tak jim to pomůže, že jo, psychicky, když se nemusíme bát, že ta chyba bude mít nějaké fatální následky. Protože, co si budeme povídat, jo, je určitě lepší risknout pocity trapnosti, možná někdy i nepříjemné pocity, nepřirozené pocity, toho, že se hodně jako schodím před tím partnerem, že mě prostě nepřijme, protože to, o co nám jde, je kompletní přijetí vždycky, že jo, od té druhé strany. Je rozhodně lepší riskovat tohle, než riskovat celý vztah jako takový, tím, že tam nakonec Radka píše, že prostě nechce ztratit partnera, nechce přijít o vztah. Přijít o vztah, přesně tak. Takže co je jedno trapno cvičení proti záchraně vztahu?